Ztráta blízkého člověka je traumatizující událostí. S úmrtím je třeba se vypořádat a zesnulého co nejdůstojněji doprovodit na jeho poslední cestě. Kolega Martin Hlaváček strávil celý den v pohřební službě a zmapoval, co všechno se děje s tělem neboštíka až do jeho pohřbu. Asi tak bude vypadat poslední cesta každého z nás. Důstojný odchod je ale teprve na samém začátku. Člověk má nějakou představu asi, jak by třeba chtěl odejít, nebo jakým způsobem. Ale bohužel to je věc, kterou nikdo neuvidí. A ten způsob, který by byl ideální? Určitě doma. Určitě doma. Nechtěl bych umírat v nemocnici nebo v nějakým v podstatě zařízení, třeba sociální. Každé tělo z místa úmrtí putuje sem do chladícího boxu do pohřební služby, kde čeká na to, až mu pozůstalí přinesou jeho oblečení. A pak ho mohou pohřebáci vypravit na jeho poslední cestu. Tělo se omyje, v případě muže i oholí. Neboštíka ustrojí do jeho oblíbeného oblečení. Úmrtí ne vždy a ne pro každého znamená smutek. Jsou okamžiky, kdy se pozůstalí promění v naprosté bezcity. Když ten člověk zemře a začnou o něm mluvit jako o věci, to mi hodně vadí, protože v podstatě to mohli být manželé, kteří spolu žili 60 let. A najednou je ten manžel to. Ten zesnulý je pro ně jakýmsi odpadem. Rychle to odveste. Už jsme kolikrát zažili. Časy se zkrátka mění a to se dotýká i naší smrti. Dnes se tělo neboštíka co nejrychleji odváží do pohřební služby nebo do márnice. Řešíme čas i peníze. Ale ještě před 20 lety bylo téměř pravidlem, že se známí sešli u neboštíka doma, aby se s ním důstojně rozloučili. A společně ho doprovodili na jeho poslední cestu na obřad, sem do kostela. Říkalo se tomu takzvané pohřby se trojím zastavením. To znamená zastavení v domě smutku, tedy tam, kde ten zemřelý žil, kde patřil do toho společenství rodiny. Odtud ho to společenství vyprovodilo do kostela a potom společně církev s rodinou ho vyprovodila k tomu třetímu zastavení a to bylo zastavení na hřbitově. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.